No jo, tak dneska je 25. ledna a zahoju letošní sezónu. Jdu si namořit semínka papriky a zítra budeme sázet. Co to mám připravený? Tohle co mám lignohumát. Jo. Ten se dá vlahá voda, do toho dám, nevím, jeden uzávěr lignohumátů. A do toho namořím semínka pěkně. No tak mám namořeno. Pěkně to takhle prstem pomačkám, aby pěkně se potopily. Pěkně takhle klesly ke dnu. Všechny semínka se pěkně namočej. Jo. No a necháme to do zítra. A zítra to nasázíme do země, kterou si ráno dám pěkně do tepla, abych neměl ledovou. Že takhle to mám pro letošek tyhle ty odrůdy připravený. Ukážu vám, co udělat s rajčatama, pokud se vám stane to samé jako mě, že mají málo světla a takhle se vám vytáhnou. Jo? Vůbec to nic z této fáze ničemu nevadí. Zbytečný to vyhazovat. To je to jako brambora. Takže to nasázíme celý do země. Krásně to pustí kořeny, pojede to dál. Akorát to přesázím, a pak už to chce dát trochu, aby to mělo toho sluníčka víc. A tak se to nevytahovalo, jo. Takže normálně jsem mu květináč tady. Dám si do něj trošku hlíny. Vemu tady, si vytáhnu takhle sazeníčku. Jo. Takhle pěkně je to přerostlý. Takhle to tam hodím krásně. Takhle to v tom bohnu, v tom klínku. A krásně to takhle vysypu. Tak. Takhle namáčknu trochu, ještě pěkně to zamáčknu. Tak. Tak. A mám nasázíno. A vůbec ničemu nevadí, že se nám to vytáhlo. A takhle pokračuju. Beru další. A takhle jdu dál. Jo? A já si musím podat kelímky. Teda květináčky. A takhle prostě pokračuju. A krásně to takhle bouchnu trochu hlíny. Do rohu takhle to tam bouchnu. Takhle to krásně v tom květináči vyhnu. A zase takhle vysypu krásně podle toho. Tak. Tak, máme další, jo. To samý jde vlastně udělat s paprikou, je to více mi udělat úplně se vším. Tyhle ty fázy, to jde udělat úplně s každou sazenicí, která se nám vytáhne, tak to jde udělat, jo. Tak už to teďka přesadí, už to je teďka horší, když to bude problém, se nám to vytáhne. U rajčata ještě možná se pak je schopný zpevnit, ale už to bude jaký blbý růz, bude mít od začátku, ať už to chce dát fakt hlídat, aby to bylo na sluníčku, nebo pod světlem krásně, jo, ale vytáhlo se to. Papriky mi dopadly úplně stejně. Ty, co jsem ještě dovysazovával před dvěma týdnama, tak se mi takhle pěkně vytáhly. Jo, ale nasázím to úplně stejně, jak ty rajčata, jo. Takže vezmeme kelímek. Vytáhnu si tady takhle jednu sazeničku pěkně. Vemu takhle hlínu, píchnu sazeničku a takhle si pěkně zasypu. Takhle si pěkně podržím. Tak. A takhle pěkně ji nasázím taky. Jo, abyste ji viděli. Mám ji takhle pěkně nasázenou. A teď už ji dám pěkně tam, kde bude mi pěkně světlo, aby se mi nevytáhla a krásně to poroste dál. No jo, takže dneska přesázíno. Takhle mám rajčata papriky přesázený. Ty, co byly vytáhnutý, tak jsem to nasázel pěkně. No a jde to do sklepa.
tady do mýho skleníčku růstovýho. A tam tak dneska nasázím nečechno. Tak vám ukážu můj letošní upgrade. Volný jsem měl vlastně sazenice do mě na Facebooku jenom takhle v regálu. A měl jsem okolo jenom odrazovou folii, bílou. Letos jsem si koupil takhle celý skleníček. Nebo jak tam nazvat, foliovníček. Nebo stán pěstební. Takovej, tady pěkně zapnu. Jo. Mám tam i přímo to malinký, 400 W. Držím tady 25 stupňů pěkně a takhle jim pěkně tady svítím. Takhle si já pěstuju ve sklepě, protože nemám možnost oken, takže takhle to tady pěkně jede. Takhle pěkně mi to tady stojí ve sklepě a pěkně mi v tom jedou sazeničky, abych měl co do skleníku sázet pěkně.